křičí, křipe pod botou, vzduch hraje. Tak roztáhni ty nohy. Já jsem ve vysílání. Hergot. Kam asi 3 králové jdou. Teplo je pod střechou, když štěstí spí, Maria směje se, hvězdy padají. Co to jsem přivez za pomeje? Vezu dárek od prezidenta. Co tady děláš, Vlasto? Leo se vrátil! Ty kuku. Nenadávej mi. Josef obchází, hladí si fousy, noc je tichá, mráz nevadí, andělé si v nebi. Nazdar, Bobře. Zdar a neříkej mi Bobře. Starost je kokot. Pastýři opitý mají vidění, že vstát mají. Já moc dobře vím, který starosta je kokot. Vemte si tohle. No, teď vidím úplný hovno. No to taky.